Čau lidi, vítejte u 6. challenge a dneska to bude challenge vajíčko a mouka. Jo. Jak vidíte, jsme venku, protože natáčet doma to fakt nebudu, aby tam nebyl bordel. Takže nevím, co už mám říct, takže asi jdeme na to. Takže to čuvachta. Jak to čuvachta? Slyšíte to? Asi ne. Takže já vám pak ukážu, jaký to bude bordel. 3, 2, 1, teď! Oj! Mouka! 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 No, bordel, vole. Takže doufám, že se vám tu ten challenge líbil. Pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. Já vám ukážu ještě, jaký tu je bordel. Jo, koukněte se. Prostě to budu muset pak uklidit. Jo. Takže já se s vámi loučím, mějte se pěkně a čau.